Faro dulu. Jsou to tři roky, kdy necelých pár desítek metrů od tohoto místa jsme jako obec vyprojektovali a projednali podobnou stezku, podobnou téhle, akorát tak asi 50krát menší. To je projekt, do kterého se člověk snadno zamiluje. A také nám to připomnělo, jak křehké je naše žití z toho cestovního ruchu. Přeji jednatelům panu Pekákovi a panu Karazovi hodně úspěchů se stezkou Koruna stromu a věřím, že přivítáme mnoho nadšených navštěvníků. Děkuji vám. Dobrý den dámy a pánové, děkuji za toto krásné, milé přivítání a vůbec děkuji za pozvání na tuto slavnostní příležitost. Velmi jsem se na to těšil, nedovedl jsem se ani při nejbujnější fantazii představit, co to znamená, ta procházka v korunách stromu. Takže jsem moc rád, že to mohu vidět. Je dobře, že se tady snaží pořád o něco nového. Když jsem tady byl naposledy, tak to jsme jenom vyjeli lanovkou. To byla jediná věc a teď je to už něco zase úplně jiného. Takže já bych moc přál, aby takovýchto podnikavých a nápaditých lidí se spoustou nápadů bylo v naší zemi co nejvíce, aby jsme všichni jenom nekňourali a nezlobili se na někoho jiného, ale abychom sami také něco dovedli vykonat a udělat. Já myslím, že tady v Lipně se to daří a to bychom měli všem, kteří k tomu přispívají zatleskat. To já myslím, že je to hlavní, co by se tady říci mělo, ale je to, já myslím, sdělení pro všechny z nás, abychom si spíš ty rukávy vyhrnuli a něco dělali a nevztekali se jenom u piva na to, co zase si uslyšíme ještě velmi zkresleného v naší televizi. Děkuju pěkně. Ale měl jste pravdu v tom, že jsou tady opravdu ti lidé pracovití, že si vyhrnuli rukávy a zvládli to dokonce za 2 měsíce. Já jsem tomu nechtěla věřit vůbec. Zatleskejte si určitě, taky jsem tomu nevěřila, ale je to neuvěřitelné číslo. Abyste náhodou nedostali pokutu od Evropské unie, že moc pracujete. Já myslím, že v Evropské unii se pracovat nechce, takže to jste dali pro všechny Evropany špatný příklad. Tak děkujeme panu faráři Ivanu Markovi Zálehlovi a nyní poprosím pana prezidenta o přestřižení pásky. A pan starosta Zdeněk Zídek. Potlesk. Stezka Korunami stromů je slavnostně otevřena. Děkujeme, pane prezidente, a přejeme krásnou procházku a prohlídku. Stojíme na špičce stezky v korunách stromů na Kramolíně v Lipně nad Vltavou. Neuvěřitelná stavba, je to další prostě rozvoj Lipna nad Vltavou. Za 10 dní to navštívilo 18 000 lidí a je to jako celý rozvoj obce Lipna nad Vltavou. Prostě Lipno je mimo HKO Šumava, mimo Národní park a tak má takovýhle rozvoj, turisty, plnou zaměstnanost. Bohužel
tohle si nebudu představit, že by se postavilo v Národním parku Šumava. Ostatně taky lidi by se nemohli koukat na tak krásně zelený lesy, jako jsou tady okolo, ale na suchý les a na to by se nikdo nedíval. Nicméně gratuluji obci Lipno nad Vltavou.